V minulém díle pořadu Golf Time jsme se podívali na hřiště Prague City Golf, kde jsme pokračovali v krátkém přátelském turnaji. Ten se odehrál mezi reprezentantkami České republiky. Každá si mohla vybrat jednu jamku, na které se bude hrát, a tak se soutěžilo na krátkém tříparu s rozsáhlým greenem, na čtyřparu s hlubokými bankry, na riskantní 13. jamce přes vodu a samozřejmě na závěrečné jamce klubu. Holkám se nakonec povedlo vyrovnat skóre -2 na poslední jamce. Dnes se však podíváme na sever Čech, do relativně mladého rezortu Česká Lípa. Dámy a pánové, vítejte u 16. dílu pořadu Golf Time. Tento golfový rezort byl vybudován na severním okraji České Lípy. Areál zahrnuje moderní, plně zavlažované 18-jamkové hřiště s padem 72, kvalitní tréninkové zázemí a novou klubovnu s restaurací. Pokud jste fanoušci výhledů v golfových rezortech, tohle hřiště bude pro vás. Ale dost bylo rozjímání, více nám o hřišti poví generální manažer. Já vás vítám v golf rezortu Česká Lípa, což je relativně mladý rezort, jeden z posledních, který v České republice vznikly. Otvírali jsme 18-jamkové hřiště v roce 2016. Při budování rezortu jsme se snažili zapracovat všechny moderní prvky, které dnes v golf architektuře jsou. To znamená parkoviště v těsné blízkosti u klubovny, snadnej, jednoduchý příchod na cvičné plochy, kde máme krytej driving, máme travnatá odpaliště, máme putting, chipping s možností tréninku krátké hry a bezprostředně navazující golfové hřiště, kde u klubovny začíná jamka jak 1, tak 10, takže hráči po absolvování 9 jamek přijdou ke klubovně, kde si můžou krátce občerstvit, odskočit si, vyřídit, co potřebují, vrátit se na hřiště, zároveň to umožňuje dnes moderní trend, kdy lidi nemají tolik času, hry pouze na 9 jamek a je možné u nás startovat s obou 2 devítek zcela rovnocenně a uspořádat podnik, který má tyto specifika a vyžaduje rozdělení třeba na dvě části. Tak jo, je čas podívat se na pár jamek a pokud máte rádi parková hřiště s převýšením, budou se vám líbit. Dnes se nás ujmou oba místní trenéři. Vítám vás na jamce číslo 3 golf rezortu Česká Lípa. Krásném tříparu s krásným výhledem a jsem Petr Janouch, místní profesionál, hlavní trenér. Chtěl bych vám ukázat, jak se tahle ta moje oblíbená jamka hraje. Jamka číslo 3 měří z zadních odpališť zhruba 165 metrů na střed greenu a pro mě to je dneska sedmička železo, samozřejmě záleží na tom, jak fouká vítr, jaké jsou podmínky ten daný den. Je to jamka, kde záleží hodně na tom, kde je umístěná vlajka, tak jak ji chcete agresivně zahrát, protože samozřejmě podél levé strany je vodní plocha, trestná oblast, rybník, takže je to na osobním riziku, když je navrtáno vlevo, si troufne jít hodně po tyči. Dneska je navrtáno vpravo, zhruba v prostředku greenu, takže já se pokusím mířit přímo na pravou stranu. Ráno se trošku vyhodil doprava, z té pravé strany se ale dá přihrávat docela slušně i na tu pin pozici, která je celkem vpravo u pravého okraje, takže tuhle ránu nehodnotím jako úplně nepovedenou. Na greenu před jamkou opravdu není moc místa, abych ten míč zastavil a nemusel hrát před green, tak si určitě vemu na tuhle ránu 60 wedge, tedy lob wedge. Pokusím se zahrát vyšší ránu, aby měla trošku větší rotaci, větší spin a zastavit nějak rozhodně u jamky. Malinko mi vzal vítr doprava, ale jinak jsem celkem spokojený s tím, jak jsem tu ránu dokázal na greenu zastavit.
Vypadá to, že ten pat je celkem rovný, možná lehoučce ho nadehrou na levou stranu, ale určitě ne mimo jamku, na levej střed jamky. Podařilo se mi dohrát na pary, když jsem nepřečetl ten pat úplně přesně, skončil trošku moc na levém okraji nakonec, to byl pat víceméně rovnej. S parem jsem tady vždycky spokojený, protože třípar, i když je to z kopce kolem 160-170 metrů, je vždycky těžká jamka, kor třeba s vodní překážkou, stresnou oblastí vedle. Jinak tohle jamku mám moc rád, tady na hřišti v golf resortu Česká Lípa je spousta krásných výhledů, ale tenhle ten na tu vodní plochu a dolů na green na trojce je jeden z mých oblíbených. Dobrý den, moje jméno je Jan Vltavský, jsem zde trenérem mládeže a začátečníků. Vítám vás u nás v rezortu Golf Česká Lípa. Následně vám představím jamku číslo 7, což je náš jeden z nejtěžších pětiparů. Možná ten nejtěžší, není to oblíbená jamka hlavně pro hráče, kteří hrají šlajs. Vidíte sami, jezero spolkne spoustu balónů a vzdálenost taky není zanedbatelná. Budu se snažit zamířit víc doleva a trefit střed fairwaye zhruba někde na 30 metrech od stromů. Nepřišel fade a je to levej rough. Takže balonek jsme našli, leží v dobré pozici, je to spíš první kat. K jamce to máme ještě 300 metrů, ještě ji nevidíme, je za horizontem. Zahrajeme konzervativní strategii, to znamená, budeme se snažit přihrát někam na 130 metrů železem, odkud budeme moct atakovat green. Pro tuhle ránu si vezmu 6 železo. Budu se snažit zahrát zhruba na střed fairway, kterou tady před sebou vidíme, ránu někde kolem 170 metrů. Takže míček máme na fairway, tohle je vzdálenost pro konzervativní hru, kde odsaď zhruba ze 150 metrů budeme atakovat green. Vlajka je dneska navrtaná v zadní části vlevo, nepříjemně schovaná za levým bunkerem, který je poměrně hluboký. Konzervativně bychom měli zamířit na střed greenu, já se budu snažit o ránu, která se bude stáčet lehce zleva doprava, lehký fade, bude to 6 železo do vzduchu, bude ta rána zhruba 165 metrů dlouhá, tak aby dosedla do zadní poloviny greenu. Trefil jsem přesně, jak jsem chtěl, doufám, že bude skvělý výsledek. Očekávám 4 metry od tyče max. Přicházíme k jamce. Birdie si tady nehraje každý den, tohle ale šance na birdie určitě je a já se ho budu snažit proměnit. Pad bude takřka rovný, bude se lehce stáčet zprava doleva, těsně u jamky. Pat jsme proměnili, birdie máme, co říct, i konzervativní strategie vede úspěchu ve hře. Čeká nás 13. jamka našeho rezortu, je to dlouhý, obtížný čtyřpar, kde vidíme celou dopadovou zónu, vidíme i green ve vzdálenosti. Největší riziko se skýtá na levé straně, kde je jak fairway, bunker, tak vysoký rough. Budu se snažit zahrát ráno zhruba na 150 metrů na střed fairway. Rána nevyšla podle našich představ, skončili jsme bohužel ve fairwayovém bunkru. Bohužel, je to pravda, ležíme v bunkru zhruba 2,5 metru od hrany. Pozice je do kopce, uvidíme, co nám dovolí postoj, ale budeme se snažit trefit green druhou ranou. Čeká nás rána do kopce 150 metrů, vezmeme si devítku a budeme se snažit zasáhnout kraj greenu. Vyhli jsme se problémům, zasáhli jsme kraj greenu, bude nás čekat dlouhý pat, ale do kopce. Takže jak vidíte, opravdu nás čeká dlouhý,
ale na druhou stranu nijak záludný pad, pouze do kopce s mírnou nerovností vprostřed, kde se budeme snažit nadehrávat lehce na pravou stranu od jamky. Je to 18 metrů. Čeká nás 110 metrů rána přes vodní překážku na green 17. jamky. Pro tuhle ránu si vezmu gap wedge 50° a budu se snažit zasáhnout zhruba 5 až 6 metrů za tyč na jistotu na green. Takže rána dopadla ještě líp, než jsme doufali. Lehký spin, 2 metry od jamky, takže berdy šance. Díky, že jste se mnou prošli pár jamek u nás na hřišti. Sami jste viděli perfektní fairwaye, konzistentní greeny a já doufám, že se tady spolu brzo uvidíme, ať na nějakém turnaji, nebo že si přijdete jen tak zahrát. Je to jenom hodinku, hodinku a půl od Prahy, takže není co řešit. Nádherný výhledy, krásná příroda, skvělý stav hřiště a budeme se opravdu na vás těšit. Viděli jste sami. Velmi poklidné rekreační hřiště v přírodě. A místním greenům se opravdu nedá nic vytknout. A jak už tomu tradičně bývá, dáme si na závěr i nějaký ten drill v místním tréninkovém zázemí. A jelikož máme dnes dva trenéry, dáme si nejdříve cvičení na puttingu a pak na drivingu. Takže se nacházíme u nás na cvičných plochách. Zrovna teď stojíme na putting greenu. Jak můžete vidět v dálce chipping green. Za mnou sice není vidět, ale dostatečně rozlehlý i skrytý mistání driving range. V krátkosti si ukážeme drill na správné provádění krátkých patů a dynamiku procházení skrz míč při patování. Při tomto drillu se snažíme o jedno, aby hráč v nápřahu udržel co nejkonzistentní a nejkratší nápřah a procházel skrz vymezenou oblast týček rovně skrz balón agresivně do malonku. Výsledek tohoto drillu je jistota v krátkém úderu, v krátkém patování, sebedůvěra a vedení patru skrz balón. A jenom dolů. Jo, cítíš, jak ti ten levý loket vyjede? Jo, zkus ho udržet dolů, ať se stane. Co se stane? Tak jsme tady v golfovém rezortu Česká Lípa na driving range, kde se trénuje dlouhá hra. Samozřejmě k dlouhé hře patří nejenom odpalování míčů, ale i nějaké drily, které podporují různé fáze toho golfového švihu, vylepšení různých částí, dejme tomu, nebo detailů. Teď zrovna tady trénujeme jeden můj celá oblíbený drill, který pomáhá k dobrému timingu, k tomu, abychom nezačínali švih příliš rukama a využili správně přenos váhy, to znamená, je to takový drill, který se dá dělat jak na nečisto, tak samozřejmě s míčem, když už někdo dokáže ten míč trefovat i samozřejmě z toho pohybu, protože ten drill spočívá v tom, že si vlastně přinožíme levou nohu k pravý a stoupneme si tím pádem kousek za míček a vnímáme to, že nejdřív je nápřah, pak je vykročení, to znamená přenos té váhy, transition se někdy říká v angličtině, to aby jsme přenesli váhu a teprve potom, aby ta hůl švihla. Je samozřejmě to hodně těžký trefit ten míček z pohybu, ale člověku tenhle ten drill dává pocit toho správného přenesení váhy, správného timingu, který využije potom, když si stoupne normálně a samozřejmě švihá tak, jak se švihat má ze stabilního postoje. Dámy a pánové, toto byl 16. díl pořadu Golf Time. Pokud se vám náš pořad líbí, budeme rádi, když nás začnete sledovat na sociálních sítích, kam přidáváme například fotky a videa z natáčení.
tak u příštího dílu pořadu Golf Time. Na viděnou.